Ahoj lidi, dneska se podíváme na Deckbuilders Toolkit z Ixalanu. Jedná se o produkt, který je převážně určen začínajícím hráčům, a to z několika důvodů. Za 379 Kč získáte velkou porci Basic Landů, protvoření několika balíčků a připravené karty, ze kterých se dají udělat rozumné balíčky. Dále tu najdete samozřejmě 4 boostry, kterými si můžete následně obohatit balíček 2 z Ixalanu, jeden z Amonkhetu, jeden z Kaladeše. Obrázkovou předlohu a radu, jak si postavit dané balíčky. Třeba stručný přehled, v čem jsou jednotlivé barvy různě silné. A když se vám to bude hodit, tak máte krásný obrázek vrasky. Kdyby vám nebyly jasný pravidla, máte tady souhrn pravidel. A jak jsem zmiňoval, velká porce Basic Landů, která vám umožní, abyste si vytvořili i několik balíčků. 20 konkrétně z každé barvy. Dává celkem dobrou rozmanitost, no a když se rozhodnete jít do více barev, tak máte tady k dispozici i dvoubarevné země, které hodně pomůžou v tom, abyste si trošku vylepšili mana bázi. No a každý Deckbuilders Toolkit obsahuje vlastně 40 předem předpřipravených karet, který se ale liší. V podstatě těch je to sada 10 karet, které jsou nějak tematizované a v každém Deckbuilders Toolkitu může být jiná 40 karet. My v tomto případě jsme si otevřeli teď červeno-černý piráty. Ta desítka je vždycky složená z 5 ankomonů a 5 komonů. Vždycky je to tematizovaný kolem něčeho, v tomto případě to byly piráti. Je to vlastně takový hrubý základ, kolem kterého můžete pak dále stavět. Další desítka jsou bílo-červený dinosauři s dobrým Skyterrorem, lítákem, zlivňovačem dinosaurů a třeba i nějakými silnějšími dinosaury, středními. Každé desítce máte vždycky Evolving Wilds, dohromady tam tím pádem získáte 4 Evolving Wildy, který můžete okamžitě dát do balíčku. Tady zase máme možnost jít do modro-zelené barvy, jsou tady nové karty, nový merfolci, dinosauři, karty, které dělají treasury, novou schopnost Explore. A zase další možnost jít do jiného vlastně setupu. No a poslední desítka je kombinace bílo-černých vampírů. Jedna z 4 ras, které jsou v Ixalanu známý a relativně silný. Takže pokud se vám líbí vampíři, tak můžete si postavit balík kolem nich a budete mít 10 předpřipravených karet, abyste měli trošku jednodušší cestu. No a pak máme vlastně k dispozici už předem definovaných 80 karet. Na začátku otevřeme 5 rare karet ze starter decků, známější karty, který prochází celou historií Magicu. Například Nightmare, Shivan Dragon. Tyhle karty se nedají hrát, ale jsou takový sběratelský. Můžete si je někam odložit. No a pak z každé barvy si otevřeme 10 karet a najdeme v nich i některé zajímavé karty, které můžou ocenit i trošku pokročilejší hráči. Například jste viděli v bílé Castout, v modré Supreme Will, černé například Dobrý vampír, Gifted Etherborn, a v červené se nám nachází Upraid, Lightning Strike.
každý hráč si najde rozhodně karty, které se mu budou hodit k tomu, co by si chtěl kolem čeho by vlastně chtěl ten deck postavit. A ještě k dispozici získáte Untamed Territory, novou landu. No a pak se dostáváme do fáze, kdy už nevíme, co si vytáhneme. A to jsou boostery, které nám můžou určit, že si pozměníme balíček nějakým jiným směrem, nebo si ho obohatíme, záleží podle toho, co si otevřeme. Každý má tady volnost právě už si namíchat to, co si bude chtít, a hlavně nikdy nevíte, co si otevřete, a tím je to i celkem vzrušující. Tak si užijte otvírání 4 boosterů a jestli se vám líbilo video, hoďte nám like, pokud nechcete přijít o další videa, můžete dát subscribe, no a uvidíme se příště, naslyšenou. Thank you.